Tento pořad vám přináší Elektromarket, člen sítě Euronix. Dobrý den, vítáme vás u sledování dalšího dílu vašeho oblíbeného magazínu ze světa elektro. Dnes se budeme věnovat žehličkám. Já předávám slovo Jardovi, který je asi největší odborník u nás na žehličky. Správná žehlička má být hlavně těžká a pokud možno co nejkůznější, aby ta žehlička žehlila vlastní váhou a ta žehlicí plocha nijak nepřekážela v tom žehlení. Pořád ještě existují třeba i ty nenapařovací, víceméně jsou to spíš ty menší cestovní varianty. Potom jsou ty, řekněme, obyčejný žehličky napařovací s běžnou žehlicí plochou, obvykle buď obyčejnou teflonovou, anebo třeba keramickou, jako v tomhle případě. Je taková náchylnější na rozbití, pořád je to keramika, takže když s tím někde praštíme, může se to poničit, ale je hodně tvrdá a hladká. S tím, že ale žehlicí plochy zpravidla bývají docela silný, takže se nedá dost dobře žehlit třeba košile, kde jsou knoflíky a takové záhyby, kde se potřebujeme tou žehlicí plochou dostat jakoby pod to. To potom bývají ty lepší žehličky, které mají žehlicí plochu tenčí, jako třeba tahle. Je vlastně takhle tenká, je větší i ta aktivní plocha, takže lepší žehličky dávají více páry. Želí hlavně ta pára, takže čím lepší žehlička, dražší, tím bude mít větší parní ráz. Je to vždycky přímo na té žehličce napsané, je to není hned na první pohled znát. Tahle žehlička má takovou výsadu, že má kromě té hlavní žehlicí plochy ještě takzvaný protektory. Jeden z nich je tohle. Používá se proto, aby se tím nasazením na tu žehlicí plochu vlastně ochladila ta plocha a tím pádem se dá žehlit daleko citlivější tkanina. Já si myslím, že u žehličky, že ještě myslím jeden protektor navíc. Tak, tohle to je ten druhý protektor, je textilní, používá se na ty úplně nejjemnější tkaniny a hlavně se s tím dá žehlit například tričko s potiskem, nemusíte to obracet na ruby, nic se na to v podstatě nepřipeče nebo nepřilepí. Jardo, prosím, já tě přeruším, přišla jsem nějaká fešná zákaznice, asi bys mě věnoval, jestli můžeš. Dobrý den, slečno, mohu nějak pomoct? Dobrý den, potřeba bych poradit ohledně žehliče. A máte nějakou představu? Vůbec ne, ale mohl byste mi nějakou ukázat. Tak já vám to radši názorně předvedu. Dobře. Pojďte se mnou dozadu. Jednotliví výrobci se mezi sebou snaží odlišit různýma specialitama těch žehliček, nabízí plus minus takový jakoby komfortní funkce, tahle ta žehlička. Konkrétně nemá třeba vůbec termostat. Ta žehlička je nastavená na pevnou teplotu, kterou se nedá zničit prakticky žádná tkanina. Je tam nastavený ideální poměr té teploty a páry, takže vlastně nemusíte nic řešit, jenom do ní nalejete vodu, dáte do zásuvky a žehlíte prakticky cokoliv. Další specialitka je třeba potom tahle ta žehlička, to je v podstatě bezdrátová žehlička, nikde vás neobtěžuje žádný nepružný a dlouhý kabel. Funguje vlastně na principu takového kondenzátoru, který se dokáže ve chvíli, kdy rovnáte prádlo, nabít, žehličku vezmete, na nějakých 30 vteřin to vydrží hřát, v podstatě stejně jako kterákoliv jiná do zásuvky a v podstatě tímhle pohybem ji vrátíte zpátky do tohohle podstavce, kde ona se zase na těch 30 vteřin dobije. Tak já mám jednou takovýhle velký kiksny dvě. Od Electroluxu, myslím, že to je od Tefalu, zrovna dělají to asi mnohem víc, jak to dělá. To je co, to vypadá takový jako velká bedna nějaká. To je takzvaná parní stanice nebo parní generátor. Je to vlastně žehlička, která má napevno přidělaný takovýhle parní generátor. Je to spojený takovou delší, robustnější šňurou, kudy se vede jak elektrika, tak hlavně pára. Ten generátor je schopný vygenerovat mnohem větší intenzitu páry. Další věc je ta, že do toho generátoru samozřejmě nalijete daleko větší objem vody, takže pro ní nemusíte pořád běhat. Je to takový větší, robustnější a hlavně to žehlí mnohem líp zase díky té síle. Když mám takovýto parní generátor, tak to asi nebude úplně ideální mít to někde na nějaký podlaze nebo někde na nějakým stole žehlit. Na to se asi bude nějaký speciální žehlící prkno. Tak je vhodný k tomu koupit prostě lepší žehlící prkno, jako máme tady. Je větší, širší a hlavně má takovou odstavnou plochu, kde se ten generátor pohodlně vejde.
Můžem prostě žehlit, zajištění, můžem žehlit a mít ho v podstatě jakoby na očích. No. Pak sama sebou poradní žilící prkno má někde nějakou vlastní zásuvku, kam můžu přímo připojit tu vlastní parní stanici, takže zase nikde mi nepásá nikde nějaký kabel. Pokud člověk kupuje kvalitní žiličku, měl by k tomu koupit i kvalitní žilící prkno. Vždycky ty kvalitnější žilící prkna se liší od těch základních. Kromě těch věcí, co máme tady u toho žilícího prkna, který tady vidíme, ještě funkcema přisávání, kdy to prádlo to položíte a ono to prádlo přisáje, to znamená nepohybuje se vám po té podložce. A nebo naopak to má funkci, že to udělá pod tím vzduchový polštář, tudíž s tím prádlem se lepší manipuluje po té želící ploše. Jo? Takže ty prkna se potom pohledou řádově v cenových relacích od 3000 Kč nahoru, řeknu. Jo? Může to až do 15 000 Kč. No, taková specialitka ještě potom, která existuje kromě želiček, jsou tzv. Želící panáky. Pokud někdo má hodně často želení košile, tak společnost Siemens, myslím, nebo Bož to dělá, mám jako jeden, dělá tzv. Želícího panáka, na kterých se navlíkne košile. A ona takovým tlakem vzduchu a teplotou vzduchu, ta košile se na jeden pohyb prakticky kompletně celá vyžehlí. Jo, že zase taková specialitka, pokud by člověk chtěl jít do něco maličko dražšího. Vidím, že tu máte žehlící prkno. Mohl byste mi něco předvést? Ano, určitě, ale nemám tu nic, co bych vyžehlil teďka. Moje triko. No. To bychom zkusit mohli. Vidím, že ho máte trošku pomačkaný. Pojďte. Každá lepší žehlička obsahuje i funkci ochrany proti odkapávání, že z té žehlicí plochy zkrátka necrčí špinavá voda, která potom poškozuje to prádlo nebo jinak zašpiní. A ty nejlepší žehličky jsou potom vybavené i bezpečnostní funkcí automatického vypnutí. To znamená, pokud ji necháme v téhle poloze zapnutou, tak ona se, pokud s ní nějakou chvíli nepohneme, sama vypne asi po 10 vteřinách, většinou to bývá hodně rychlý. To samé i v té vertikální poloze, tam je ten interval trošku delší, ale taky, kdybychom třeba dožehlili, odstavili žehličku a zapomněli ji vypnout, tak ta žehlička se vypne prakticky sama. Ty obyčejný tuhle funkci většinou nemývají, zrovna tak třeba i vertikální napařování. Ty lepší žehličky umí napařovat i vertikálně. Většina žehliček má hlavně termostat, kde se dá nastavit teplota podle druhu tkaniny, takže každá teplota je vhodná na něco jiného. Další věc je, si můžeme nastavit intenzitu páry, pak je tu tlačítko na parní ráz, kterým vyvoláme takovou tu nejvyšší možnou páru, která ta žehlička dokáže vyvinout. Samozřejmě kropení, který zmáčkneme, tak tady zepředu stříká voda. Každá ta žehlička potom má ještě zepředu nějaké otvírání nádobu a tu vlastní vodu. Většinou se teda používá dneska už voda z kohoutku. Každá lepší žehlička je vybavená systémem zabraňování tvorby vodního kamene nebo snadného čištění, jako třeba i tohleto obyčejná. Tady je taková tyčinka, která dokáže pochytat vodní kámen přímo ve vodě, takže se nemusíte bát použít přímo vodu z kohoutku, není zapotřebí destilka, když to je samozřejmě doporučováno jako nejlepší. Pokud jste sledovali v minulém díle, jsme se věnovali sušičkám. Jestli všichni dobře víte, tak při sušení prádla v sušičce nám od té vaničky prakticky kraje na vylejvání, nám se tam dostává přímo destilovaná voda, která se dá použít právě při žehlení. Ideální varianta úplně jak upotřebit vodu přímo ze sušičky. Vertikální napařování jsme si vysvětlili a teď vám předvedu to horizontální. To je síla, co? Funguje to. No, faldík ještě. Tak ještě ten druhý faldík a bude to dobrý. No vidíte, je to výborný. Měl jste pravdu. Tu parní stanici mi zabal ty. Dobře. Pokud si člověk vybírá, tak vybírat si podle váhy. Opravdu čím těžší žehlička, tím ta žehlička je kvalitnější, tím se člověk u toho méně nadře. U lehké žehličky člověk musí dát hodně energie na to, aby to prádlo skutečně přemáčknul a přežehlil. Těch těžších žehliček, díky tomu, že ta plocha je opravdu úplně krásně kuská, tak přemáčkne se na to prádlo a opravdu jenom malou silou se pohybuje potom prádlo a to želení potom daleko příjemnější. Samo sebou, že želení prádla je většinou pro manželky nepříjemné, manžel většinou nežehlí. Proto všem doporučujeme, aby se podívali na minulý díl v archivu společnosti Film Pro, kde jsme se věnovali sušičkám. Pokud koupí manžel se sušičku, manželka nemusí žehlit. Prádlo bude vyžehlený přímo ze sušičky. Tak moc krát děkuju za nákup, přijďte zás, ať slouží. Také děkuju, mějte se. Přijď zítra dřív.
zítra dřív. Bam, paridem, tam, tam, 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 bam, paridem, tam, tam. Tento pořad vám přinesl Elektromarket, člen sítě Euronics.